Protože teďka tam nemusíš být dřív. Máš tam svoji obálku, kterou ti nikdo nevezme. To je pravda, nemusíš tam být první, nemusíme letět jako právě. Jde o to, kolik obálek máš, vole, a jak dobře střílíš, takže oni tam budou mít první, sice mají obálku, tam být dáno. Takže furt za barák, jo? Některý nápovědy už jsou tady. Takže jdem pro nápovědy. Nezapomeňte, že berete pouze obálky se svou barvou týmem. To znamená, žlutí berou žlutou obálku, červení červenou. Máš tam obálku? Ne, nemůžu. Máš? Jenom zborci na mě stříleli. Tady, teď tam někoho viděl. Vidíš? Jdem? No, tak jo, ne, jdem. Tady samo. Zařvěte, jo, já tam napálím. Jdem baráky. Čisté, žlutý tam. Žlutá, žlutá. Barák je žlutý, jo? Barák je žlutý. Je taky. Žlutý, no. Jsou žlutý v tom baráku, jo. Když jsem byl teďka na respawnu, tak jsme tam měli N4 a N2. Tam je pohyb vzadu úplně. Klepni Vidíš? se, Červená. kdyby to byl sniper, a ti nevšiml. Ne, jde pěšky, sklopená zbraň. Vidíš ho tam úplně vzadu v tunelku? Jo. Bacha! Pojď. Sem nedostřelí. Za cestou, přímo za cestou. Nedostřelí ani hovno. No ale Ríša by mohl. Tam si klekni, tam ho neuvidíš, klekni si tady. Ten sniper ho dostane. Střelej to Počkej, rovně po cestě. počkej, nestřílej, ticho. Vůbec to padalo 15 metrů před nás, ale. No a Ríša se prsí, že dostřelí 100 metrů. No, Jak bych je vidět. to já taky, jo. Asi tak, no. 84 asi šrát se snitkou. To právě. Měřím to, kámo, na sousedovič baráky a podle map, vole. Ono, když si natáhneš pásmou, vole, tak pak čumíš, vole, kolik to je, 60 metrů. Přesně. Tohle je fotbalové hřiště. Vypadá, vole, že střílíš na strašný dálky, ale nestřílíš. Fotbalové hřiště má 100 metrů, ne? No. No, tak to ta branka je blíž než on. Že rozstřelíš do půlky. Je tam pravá strana. Jo, vidím. Jenom vykoukat zase zalez. Já jsem si tomu zkoušel obcházet. Tam nedostřelím, vole. To je dálka jak svině. Pojď rychlej, se tě šutnou. Chodí nepřátelé za tebou, chci střílet. On nemůže rychleji, on je dobitej. Auto nehoda. Jeden teďka vylejzá ven. Páčku, ty máš kanon. Doslova. Doslova. Teď meze. No jo, ty vole, ten je daleko jak svině. Tu. Máš puškohled. Ale není tady červená voda? Tak ji mají někde jinde. A to je Boston. Mají to vždycky na stejném bodu. Chcem někam projít a umřít, ne? Asi jo. Tohle mě jako nebaví. Hrobový ticho. No, ani tady nikdo skoro není. Jednička je v lese. To je někde u nich, bych řekl, ne? Ne. Když jsme měli respawn tady, Ano. šli jsme sem. Ano. Ta je přímo proti našemu respawnu v lese, to znamená tam někde.
Třeba někde tímhle směrem. Začíná útok. Zleva všichni. Tady vás si dost. Jdem do toho lesa. Jdem. Obešel bych to tam až po cestě. Hej. Čím víc budeme vpravo, tím líp. Jdete na tu jedničku? Jsme dva, tak vás podpoříme. Dobré. Žlutej, jo, žlutej, žlutej. Žlutá. Já nevím, myslím, že jo. Vytišej. Žlutá. Jo? Jdem dolů. Tady někdo byl? To je jedno co, je to jo. Bacha, lítá to sem. Odkaď. Nevím, byla odražená. Nevím, byla odražená. Je to zprava, ale musíme jít. Jestli tady nic není, tak zdrháme. Jdem do prdele, no. No, napravo mají taky. Ne, Fando, pojď, utíkej, jdem. Ne? Co? Za náma někdo je? Táhneme se piráty nebo jak? Tady jsou lehký. Tak jdem tím a zdrháme tam za. Dostal, jo, dostal. Jdem. Tu levou stranu. Tady někdo je, jo, vidíš. Tak proč přijete na naše? Proč přijďte, kurva! A to jsou žlutý! Tak se tady střílíme. Dobrý play. Ale jdem. To je vymrdaná sůmka. Jdem, co budeme, co tady budeme dělat? Nic. Nic. Tady jdem? Jestli jako nemáme vzít tu bednu, tak... Budem. Tam. Budem, pojďte. Tady. Ale to už můžeme jít asi. Ale už jsme dost daleko. Tady jsme se sypali na vlastní. A většinou se vybírá všechno od globálky. To se budeme tak hrnout, jo? Tady zkusíme držet. No právě o tom mluvím, no. Nějaký kód asi budeme potřebovat, ne? Ale ten už může někdo mít, že jo? Že by možná stálo za to tu bednu jako zkusit podržet. A nemůžeme ji odníst? Ne, nemůžeme. Teď jsme se ptali Orga. Co jsem dělal s tou bednou? Nechal jsem je. Ale nemáte tam někoho vysílačku na rozpůl? Je tam Michal, víš Máme tam máme Michal, ale víš, jak Michal používá vysílačku. Jo, já vím. Já jsem nevěděl, že si ji někdo bude brát, tak jsem si ji taky nevzal, vole. Si ji zapne, když potřebuje. Pořád, vole. To byla hláška Michala, to jsem myslel, že si taky. Pando, půjdeš se mnou rychle na rest, ostatní to tady budou držet. A pošleme sem pak info. A tak přemýšlím, jestli nebo předí ty palety a to... A zkus dostáhnout se trošku dopředějc.
Tak jo, hele, Dostanete to kousek doprava. Vrátíme se tam. Na res a dáme nějaký info. Ale bacha, tam Nemusí nás vidět, jo? No a za chvilku budou živí. Jo. Na rameni, tam, kde mi ji přilepili. Děkuju.